Não estava na ideia. Mas que ninguém aqui é este, tio? Engraçado, eu te deixo de falar. Já musím vyspat. Pojedeme exterko nebo... Tam taky něco napsal. To je můj život. Vždyť se dá reakce. Tak já mám zakázku přímo do Prahy. Ty máš přímo do Prahy. Takže my si vezmeme pokud možno něco. Máš, máte Itálii? Asi. Já mám Itálii. Ty máš? Jo. Já jsem si, že nemáš. Mám. A... Já mám Skandinávii, Francii, Itálii. Jo, tak proto ti šel ten profil, co jsem ti poslal. Jinak by ti to nešlo. Dobře, takže já si můžu vzít tím směrem, vidím tady Venezii. Podívám, jestli je to má. Ty bys mohl vzít to Miláno, nebo co? Jo, ten mě psal, že má Miláno. Kuba slovenský. A zde na lety? Já jsem měl říct jenom nahoru, vydrž. Já jsem ještě jednou vyspal. Ale máme Sinu, Cataniu, Palermo. No, počkej. Kuba slovenský máš Itálii? Aha. Já si myslím, že no, nemám. Tak něco kratší. Tam mi dodává odkaz, že je o 50% není. Vosu já základ nemám. Vosu. Jo, takže on má Miláno. Jde na let. Miláno, jo. Miláno, Verona, Venezuela. Dobrý, kde to vykonstruje. Já se něco vyberu tam tím směrem. Jdeme teda na začátek Itálie, jo? No, jenom na začátek. OK. Co? Jasný. Miláno. Máš? Mám Miláno. Ty, jsem na kameru v té černé textu, že mám, já jsem vyzavrý. Ale Mišáku, ty máš tu náhlavní soupravu nebo nemáš? No, že dáš třeba kšildruku nebo na sluchátka si dáš ty tři výhody a jako pohyb. Dáňo, přestaň zvát. Dáňo, nepišti. Ne, protože mě se to začal, jsem se o to zajímat. No. Mám tam vesmírný simulátor a to nevypadá špatně. A to měl Jindra. Jako ono se to dá i vyrobit, jako jo, ale chce to mít PS3-kovou kameru. A co? Co? Jako... Tak to není fér. Já to mám, ten open track. No a používáš to?
No, teď jsem to používat přestal, protože tady šlo o to, že to, že třeba v FTSkách je dobrý a třeba ve farmingách nemůžu otáčet. Počkej, vlastně farmingách to funguje taky, ale na mašinách. Mašiny od Microsoftu. Ten simulátor, tak tam mě to vezovalo v pohybu. Ale každopádně teda používám to a je to super. Akrát, je to super, že? No, teď se dostal nový sluchátka, takže si chtěl jsem potom odmotovat a budu to motovat i na ty nový. No, protože já jsem u nás nevěděl, co by za... Našel jsem nejlevnější za 5300. Na Steamu, na Alze to je za 8000. Originál výrobce to má za 3800 a borec to montuje tady v Čechách za 1400. Kompletní s kamerou, s těma, tam jsou tři vlastně diody, jo, to je všechno. No ano, tam jsou tři diody, PS3-ková kamera. Která vlastně má tu clonu odstraněnou a vlastně hrozný program. No, tak dobře, ten software stáhneš volně, je to. No, ano, ten software je přesně tak. Tak, já vás přeruším, Kubo Slovenský, kde seš? My jsme tady ve firmě Tramery. Yeah. Je! Tak si život, no, takže... Jdem do té přesně pravou. Kolem garáže, ano. Kolem servisu. Brno, Vídeň. Grac. Já pojedu vzadu. Vzadu, jo. Tak já natáčím. Ne. Takže si to nastavte na Venezii. Tam na mě to kolem Brna, kolem Grazu. On mi to, co se děje? Transportu. Hej. Kolem Brna. Ty byl tedy doma. Tak přijdu. Graz, Klagenfurt, Venezie, jo, hlavně to pak pokračuje do Milána. No. Co si v Praze vezme Radek? Kuci, já se na chvilku. Já to pravdě musím vyskovat od Itálii města. To je to, jsem pravdě. Dobro. Tak jdem. Jo, hej. Tak jeďte, a půjdu vzadu. Takáte bumper, jdu. Akorát teda, co jsem koukal, tak třeba Johnny vlastně mě to poradil, tohleto. No. A ten vlastně ty diodky měl napájený normálně z, jak máš na kolo, tu blikačku, tak vlastně z toho měl vyvedený kabílky k tomu, a že to měl jakoby klip, že k tomu neměl kabel, ale měl to napájený vlastně jedním tím článkem, jakoby trkou tu baterii, protože ta ledka tady odkaže neobnovno nic, jo. Hele, tady tento, já jsem hodil na Discord odkaz. Teď na to koukám. Tento Boris to dělá buď na tu banku, no jak se to nadává, na tý... No, powerbanka, no. Powerbanku, anebo na USBčku normálně. No jasně, no, to je ono. Jako docela mě to zaujalo, no. Jako určitě je to dobrý, protože třeba v těch videích, nebo co se natáčel ty... Já jsem vlastně... Jak jsem vlastně natáčel ty konvoje, tak tam je to vidět, no, jak tu hlavou otáčím jakoby plynule, že to je prostě doleva, doprava, se kvěl nahoru dolů. Takže tam je to vidět, no. No, já jsem to právě našel kvůli tomu, jak jsem koukal na bavení na Elite Dangerous, vesmírný simulátor, a tam právě to bylo doporučení tady na to.
tak jsem začal pátrat, ale u nás nebylo, co by za to chtěli. No, no jasně, no. Tak za těch 1400, tak by to docela slušný. Já si myslím, a dá se koupit buď součástky a doma si to pokládá, že jo, to stojí nějakej 7, což do stovek jsou krásný. No jasně, no, no tak, tak když už bych to měl, tak bych to nechal udělat, že jo. Tak jasně, abych to namontoval. Tak jako ty 400 mě už fakt nezabijou, a v životě jsem přišel víc jako posraný 400, takže to asi, to bych asi neřešil. Asi tak nějak. Že oni říkají, že na tom softwaru je 100 už skoro přednastavených her, jako ten American, Eurotruck, jo, blablabla, ty farmy. Farmingy taky jdou tak, ty jsou, jako farmingy se na to vlastně se proví, no. Speeding testy, co jezdíme, taky, že tam jdou na tom, jo, takový ty blbosti. Takže jako si myslím, ty letecký simulátory, jo, že na tom jdou, si myslím, že by to nemuselo být špatný právě. Hmm. Jako ten letecký by mohl být super, jo. V pohodě. A vlastně veškerý auta, rally, jo, co jezdíš formule, no, cokoliv prostě. Já jsem měl koupený i ten Oculus, HD2, nebo KD2, kde vlastně jakoby, to je virtuální realita, že se sedíš na makovici, vole, a jezdíš, ale jelikož tam šlo o to, že tam prostě jakoby to rozlišení nebylo takový, jaký já bych chtěl. Hlavně si mi teda z toho neskutečně motala škeble, ty vole. Protože jsem si teda na makovici a jakoby jedeš autem a vlastně to je jakoby, že jo, smyk, bouračka, tohleto. Ano, přesně tak, a jakoby mozek, jak to vidí, tak prostě cítí nějaký něco, že jo, a prostě nic nestane. Tak samozřejmě, jakoby, že to, že ten mozek, jakoby to tělo musí vyrovnávat, aby se prostě... Je to ano? Jo. Ale jinak jako pecka, to jsem říkal, tyve, že to až bude vyšší rozlišení, oni za to plazne chtějí asi 1800, a to už má 2K rozlišení na každou čočku, takže to si myslím, že by mohlo být hodně slušný, no. Určitě, a právě tady šlo o to, že samozřejmě jak ty auta jakoby jezdí rychle třeba po těch projekách, tak samozřejmě, že to, že si udělal pixely všechno, že to prostě nestíhalo, jako, jakoby to zaostřovat. Ale myslím si, že ty Eurotrucky by na to byly úplně neskutečný. Prostě já jsem tenkrát vlastně víceméně kupal kvůli ETS-kám, ale v té době jsem ještě neměl originál, měl jsem prostě krekovanou verzi, kde nefungoval multiplayer a nefungovalo ani tohleto. Takže to je samozřejmě, že jsem zase prodal dál. No, uvažuji o tom, že bych to asi to... Tak taky říkal, že by to do toho šel. Jo. Uvidím. Do toho Open Tracku, jo? Jo, tady do tohoto, ze těch 14 tovej to není. Ne, jako na to rozlišení je to fakt super. Však jedeš, otočíš malinká hlavu, vidíš do zrcátka, nemusíš nikdy nic mačkat. Právě, že toto se mi zdá daleko jednodušší, jo? No, akorát teda musíš trošku znát klávesnici na přepínání kamer, nebo si teda na volant to přepínání těch kamer. Protože já vždycky, když jsem chtěl přepnout kameru, tak abych si refl na dvojku nebo na trojku, tak jsem vždycky sklonil hlavu a furt to je na tom vidět. Tak víš, že to povedlo? Kopí hlava. Tak dobře, tak. Kdo jede tam nahoru vykládat, Radek? Já. Jo, tak my počkáme tady v servisu. Jo. Do you speak Czech? Yes. Já jsem z SK. Myšáko, se tě na minutečku se tě přetáhnu jinam, jo? Ale ty si jim budeš, víš? No. Ajte, krejte. Já jsem potřeboval právě, jak to VIP udělat. No, že Karol říhá, vole, furt otravuje. Přitom, jakoby Karol říhá, to je ten, co přišel jako poslední, ne? Jakoby ten přišel už po druhý, ne, k nám. Jo, asi no. To je talismanu, tak já si myslím, že ten ještě asi nárok ani nemá, tyho, na to, aby... Se podívej, kdy nastoupil. Komu tak? Kdo?
Nastal po druhý 11.11.2017. Měla jíst v roce 2046. Proč my tady vůbec čekáme teda? Jo, my čekáme na Radka. No, na je to 22. Hele, jak ty prasil aktivitou na desku? Není. On sem vůbec nechodí, jo? Ne. Aha, Kuba musí končit. Aha. Ty Míšáku, co tam máš za motor? Jsem se podíval. No, že teďka se rozjíždí z benzínky na... Vynechává ti hlas. Že teďka jsem vyjížděl z benzínky a okamžitá spotřeba 538 litrů. No, to je okamžitá, no. No dobře, ale to jsem neměl v životě. Ty jsi měl ještě tak, víc, že? Tak okamžitou ne teda. Občas to chce napít, no, rád mu budu ani napít. No dobře, to já beru, ale... Takhle, že? Zrovna dá fucker pít, to nevíte. Musí rád sosne, jo. Tak, možná nás bude sledovat víc lidí, se dá příspěvek do singláče, muťáku. No. Takhle, kluci, já se odpojím a jdu dělat konečně rekordce ten počítač. Už tam má tu grafiku, ty... No jo, tak už jdu testovat, no. Tak to Míša, kvůli kluci, čau, mějte se tím. Čau. Jo, tě napadlo to samý kuchám. Hej, já mám právě do Parma. Do tam? Itálie. Do Parma. Do Parma. Tak to dej, no. Protože ten už tady není, Kuba Slova. No tady je to tak, tak netěsno. Jo, se dal ty kuchu asi... No, my si tady kuchu v té Praze garáž. Jo. To nemá v Praze garáž. Já musím letět, to je externí zakázka, externí. No to nedávej. Jako spěšná, že? Tak co, sedmí nebo spěšná, to je rozdíl. Jako, je to... A to tam je. Jak sedmí, ale spěšná, jo. Jako jak sedmí, ale spěšná, tak ty tomu dáváš. Já mám klasické návěz, ale je tam... No máš tam být rychle, no, takže se nezapukaj, jeď. Zlápím tomu na krbě, ale... Urgentní zakázka. No, to máš ty nesmysle na boku. To máš šípečky, pohárek, hvězdíčky. Já vím, no, to se to chytí. Jak se to tam dohaduje, než já to víš, no mi zastaví asi. Takže mi dohraje Mario nebo co? A Míša kouká, poslouchá hudbu. Však bude tiž už něco pořádný, vám je takový sračky. Co mi poslouchej? Tak to nepouštěj, jo. Tady mám náhodný výběr. Tak ho zůž, ten náhodný výběr. Co na dechovku? Jak chcem ty? Dechovka, country. Jo. Tak to běžte do druhé ruky. Říkám, že si neposlechnu, ale...
Ale nemusím nějakou klasickou rychlovku. Přesně, běž s těma rychlovkama někam, poslechej se sám. My na tvou hudbu nepůjdem. Neposlouchám. Tu českou rychlovku. Jo, to zprosto národní. No. Jo, Myšáku, máš ty lednice aspoň nějaký pivo? No ne, jako. To asi narovíš, jo. Tak nemůžeš asi to dělat. Tak to že ne. Můžeš. Nesmí tě chytit. Nesmí tě chytit. Nesmí tě chytit. No, však ano. Přesně tak. Není blbost chvastat, je blbost nechat. A je blbost jezdit z pruhu do pruhu. Ten, který jezdí, když nejsou opilý, takže to je to. Tak já jsem si jako budu nějaký. Ale už jde. Máme tapku. Sorry, že šu v tím, ale on ten bombo nechce ven. Nežer, budeš tím tady. Já potřebuji přibrat. Tak se bude na jedlo, zelo a tak dále, ale... To by tady někomu muselo být. Tak ti dám 20 kg, chceš? Ty třeče. Klidně, nemá problém. Čekáme se, že má zakázku? Kámo, se potřebuji opravit, ještě potřebuji naložit, pojedit. Kam to pojedeš naložit, nevíš? Do skautu. Table. Do lomu. Tak to jedem s tebou. Právě je to hodinka cesty. To mě jedno kudy má, ale to... Hele, tak jedeme teda přes Steinbruch. Takže jedeme kolem Nýmberku. Innsbruck. Verona... Ty jsi na to Miláno, jo? Já mám Miláno, no. A kam přesně? Držel jsem jako na mapě. Leděli. Cargo Trucks. Cargo Trucks, jo, takže to je u té... U kolejí. U garáže. Takže tam si potom Radek koupit garáž. A pak... Já vám tady prázdně koupil. Jo, to dobře. Ale takže pojedeme Praha, kolem Nýmberka, kolem Mnichova, ty Serpentiny, Miláno, tam vyloží, Verona, Venezia. Takže přes Innsbruck ne? Ne, tam... Máš show s kamarádem nad Milánem teda. Mhm. Jak vedou k té dvojce. Jo. Pak okay. Asi Venezu a pak někam dolů na Itálii, to vezmu. Ok. Tak. Já jsem mal doma akorátky hodinku ty. Tak jdeme k tomu lomu. No? No tak mi tam za tobou dojedem k lomu. Okay. Ty jo, to byla dobrá ta máňa. Nevím, jak to tu mělo být. Počkáme na ty křižovatce u lomu, nebo budeme tady jít teď? Já budem tam zajít.
No a jak ti to trochu zajede, jako po, furt pomalu, anebo je to lepší? Hele, vezu 8 tun a bez úpravy motory převodovky bekáč mám 117 km hodině. Banánska ze šláplej pedál jsem na konci zelenýho. Ale když jsem měl hodně dlouhýho kopca, tak jsem se dostal. No ale jako za speedunama to nevím, no. To je málo. A zase seš na konci zelenýho si říkal a tam tě to nepustí. No tak teďka mám rovinku, takže víc to ne, ale jako dostávám se jako až, když to roztáhám, tak se můžu řadit až v červeným, jako jo, ale teď 102, no teďka už to jede 121, ječ, jsem potkal kopaček důle. Ne, je to, já nevím. Nevím proč, nechápu to. Ale že mě skolaboval tempomat úplně všude. I na ATSách, to je záhada právě. Při tom nastavení tam mám naježděných kilometrů a kilometrů. Ale zkusím pustit tempomat. A je tam? No já vůbec. A mě to ukazuje na displeji. No, mě taky funguje. Ne, vůbec. Já nevím proč. Já když ho to, tak nic. Prostě. Neukážu, obnova tempomatu, nic, zvedání, nic vůbec, není. To auto to neumí, no. Tak tady jsem to minule pustil hezky. Myslím, že tak konce mi to nestane, když jedeš za mnou, myšláku. Je, červená. Jedna to ještě projedeš. Dobrý. včera v tom konvoji jsem taky projítěl, když už to blikalo. Jednou se nestojí na červen. Nesmě padat dávory. Ale koukaj, jak se to rozpliká. Nesmě začít padat, když jsi na tom, že jo, na kuli. No. Jak se proločíš. No ale dávory, tak to už je horší, to tě pošle pryč. No však o závorách jsme se bavili. A myslím červená semafor, to bych neřešil. My jsme dojeli. Tady počkáme, jo. Ou, vidíte tam na zeď? Ne, ty jsi zajel moc do díry. Ne. Já tady nemám žádný hrvolník. Ty máš zimní mod nebo ne? Ne. Já ti ne. Já jo. To je to vypůj. Akorát jsem si vypustil sněžení. Jo, tady to bylo hned vypísky, kurva. Ještě, že mluvíš potichu, ty tvý prostý slovo. Říkám, že je tady koho hned vypísku. Co to je? Ještě. Tak co, kolik mám metoda, fíkem? Ne, něco mám volat. 78? Ne, 179. Nic, já si rychle skočím na záchod. Já taky musím. Ty já teďka uvažu, kdy to je blbost, já nemůžu. Motor v té dafině. Ještě jednou. Já tam mám 510. Já tam nemůžu mít ten motor 750 v té dafině. Proč? Tam já nemám ten mod přeci vůbec. Ta dafina mám. Takže nejmod na to, ne? No. Ta firmní dafina má 750. On nemá ten mod, takže ne. Ale já to mám bez modu, chápeš? Takže nemůže ten DAF teďka mít 750. No, ten mišáku. Jako ten mod tam máš v tom profilu, ale on bude svět křičníkem, protože ne, já jsem všechny počítači. Vyhodil, protože všechny byly červený, já jsem všechny vyhodil. No, no, říkám, budeš tam mít dvě křičníky, když si podíváš do zprávce modifikací. No, zpráva společnosti, zpráva tahačů. Ježišmarja, ty tady, až tak kde jsem já, myš. Čáku, já jsem zapálil, já přilohy, ale přijdu. Ty vole, tak jsme šli jezdit nebo stát? Já přijdu. No.
Ne, všude píšou 750, všude. Akorát Mercedes má 625. To je ono, nám tady sněžilo. A to je jiný, to je poblast. To je most. Wow. Jako? Vidím tě. Je to vidět z tvýho pohledu, tak jako z mýho. Takže tam, nazad. Nem. Z toho musíš dodat chvíze asi ten mod, no, radši. Já jsem to smazal, celý profil, na co. Ty jsi to smazal, to, co jsem díral? Co? No, tak jako... Nemám důvod to tam přeci držet teďka. Tak si. Humore, zdravím. Ten tu už jedu. Jo. Víš, to si musím udělat. Ne, protože já to pím na vodu, víš, to pím. Jo, ty to píš, nebo co? Jo. Ale kouřit nemusíš. Tak naložíš do kotla, ne? A nemusíš tam aspoň 2 hodiny jít, ne? 3. Cože? Já nevím, jako co má za kotel. Já mám výhadu. No tak ježiš. Já to pím nevím. Já nemám to, víš? No, takže to má každý půl hoďky, max 3/4. Typu. Jsem tady letěl za tím volvem, ne? A najednou mi zmizlo. Takže zítra raní.
Tak asi zdá na jakým serveru, ne? Dvojka. Třeba do první, no. Když jsem se teda někom vejdu. A to jo? Já ti popojdu kousek. Dobrý, dobrý, já už vidím. Cože, kafe la chorana? Bezor? No, mladý to je něco. Jo, jsme se nevypili ferák. U závěru. Jo, asi bych to neměl tak chlapat moc. Já vezu tu palivovou cisternu. No, a já vezu takovou nádrž. Já vezu balící folie. Mám vás tu. Dobrý, já jsem. Pavle? Ano? Ty máš puštěný můj stream? Do? Já to slyším. Nemám. Něco slyším a je mi to povědomí teda dost. Počkej, já si to... A že mě jeden aj sleduje, tak jestli to nejseš ty. Jenom aby se to zase nezapomněl. Jak myslíš, že tě někdo sleduje? No já vidím, že mě sleduje jeden člověk. Hm? Já ne. Moje dvíci. Co děláš ty zadu, já tě vidím ze zadu. Čím měl jsem na televizu? Čumy na bednu, nevěnuje se řízení, bez no. Tak. Tady to položí na bok. Ale já jsem měl to slyšet z toho... Já jsem musel dát nový profil, víš? No. Bych mohl... Ty to Mario jezdí, víš? Kam jdeš? Taky jsi měl na televizi? Jo. Tele. Dobrá díra, úzká díra. Já trošku zpomalím. Mě to otáčka vynesla, víš? Tak jsem měl. Tak jsi měl zpomalit. Nemusíme jet závody. Ne. Tak zde nás tím valí jak... Vždyť jsem měl jenom 150. No tak jeď tak, aby ty ses nevysekal, ne? Že to musíš držet za ním. Jo, já klidně zpomalím. Jo. Teď jedu 70. To není, že jedeš na kres. A já že ti žádný poškození nemám, takže jedu. Naproti, jo, jede. Vidí, super. Vidí. Černý. Jarda hraje Eurotrucky. Jsem na hranicích. Jsem taky neviditelný. Mám červenou na kolejích. No aspoň, počkáš. Já jsem za nima. Aha. Jenom vy si dejte pozor. Jsme na hranici. Ještě furt bliká, ještě ani nejel vlak. Bacha, jo, na tu zatáčku. Vratku. Jo. Jo, teď projíždí vlak. Hmm. Tak mě rovnou předjeď. Tak mě rovnou předjeď. Jedu, já jsem řekl, že na brzdě bych se nenapálil. Já jsem se, že hnedka to vezmu do druhého. Je, červená. Tak já už tam nejedu. Takže musíme počkat na tebe ještě.
To je dobrý, já jsem takhle tady v zatáčce. Já počkám tady za tou zatáčku, ostrou. Nebo my jedeme pomalinko, jedu 35. No. Taky hraje X-Cup. Jo. Tady budeme pak najíždět doleva nahoru na dálnici. Jau, co to bylo? Au! Co děláš? Pojde, jeď. To taky? To my to dneska moc nepojezdíme. Tak jo. Většině servis. No asi. No servis ne, naštěstí, ale... Hele, stalo se vám taky někdy, že jste pustili plyn a ono vám to furt zrychlovalo? Co jestli spíšme co? Ne, poslední dobu mě ne, já pustím plyn a to stojí. Normálně jsem pustil plyn. A furt mi to šlo do otáček. Zrychlovalo to. Jakože se zasekávalo, zaseklo. No, jak kdyby se mi zasekl ten prostě. To dělalo normálně, jednu dobu. No mě teďko, já jsem chtěl přibrzdit a najednou furt... Jo, tak je tady, nazdar. Nazdar ve špulek. Čau. Ahoj. Ale chod, ještě mě tak ze srandy napadlo, odpoj volant, udělej si nový profil a zkus to na klávesnici. Furt má Jose problém. Ono letí ješky, ne? Komplet jsem to vymazal, znova nový problém. Tempomat ne a nezapnout, vole. Kluci, kolik jedete? Já vám zase začínám mluvíš. A i když tím třeba osou táhnu 8, tak sák nejedu rychle, nic to vůbec nechce, je to auto. Divný. Je to divný. Máš někde nějakou kartu? A kde? Netuším. To ale taky ne. Já včera, jak jsme jeli, tak jak jsem to všechno koupil, tak jsem to nechal. No, mě už aj Mišák poslal profil, jak jsem to zkoupil, dal jsem dům a jako jednou z kopca jsem měl 147, 125, to nejelo to. Což je taký blbost. Tak se zkoušeli, jestli tam nejsou třeba rozdíly v podvozkách, víš, jako no. Přední, prostřední, zvedací, jo, a takhle. To na to nemá vliv. Nemělo, ne, jako někdy kousek, jo, ale to... Ale já trošku nechápu, ty jsi neměl ten profil, ten mod na tu 750, a přitom ti to v tom mým profilu psalo, že, to má, že tam máš 750. Ale ano, ukazovalo to 750, proto se to smazal celý profil a... Protože když jsem dal potom jako tahače, co jsi tam měl všechny, tak tam bylo všechno 750, kromě toho Mercedes, byla 620. No to je možný, no. To byl obyčejný, no. Ne modelný. No, ale že to ukazovalo všude 750, to nechápu. No protože ej, to jsou kupovaný jako 750. Ale já jsem nemám v modech potvoru. No to... Třeba v singlu, když jsem ten mod měl, tak jsem tam to tam měl, buď jsem tam měl otazníky, anebo nic, anebo jsem tam měl ten motor, ale když jsem jakobych s ním chtěl jet, tak to spadlo, ta hra. Ne, to jsem normálně odtáhl zakázku. Nevím, no. Myšel jako na který jste v Evropě? Dva. Ty vole. Jsme zkusili, a v pohodě. My jsme teda moc neodjeli ještě, no. Ale chystáme se jet na Itálii, takže si myslím, že to snad bude v pohodě. Aha, tak tam já nepojedu. Chceš jezdit, jo? Nebo kam nebudeš? Máš do Itálie.
Já mám DLCčko. Co, ty nemáš DLCčko? Ne. Co ty chceš? No, ne, mám. Nemáš? Ne. Tak začni jezdit a třeba vyhraješ. Najdeš 40 000 km máš DLCčko. No počkej, musí najít ještě víc než ten, kdo taky o to jezdí. Do je první. To já dřív koupím. Tak do konce měsíce je kolik dní? Já si musím otočit nejdřív to Španělsko potom. Jo. Jo, myslíš o Real? Tak, nezapomeň, že už jsem půl roku doma. Co kluci, stíháte? A tak my jsme, jo, my jsme zatím... A jo, ať budeš někdo zvolit. Kdyby Doč nevzal zakázku nevím kam, tak my jsme jeli jenom na kraj Itálie. Bacha, tady to vynáší do toho. Ale ve 120 projedeš. Já jsem dostal na 106, abych to vybral. A ještě mám svoje. Teď vím, já furt jedu 130. Předtím jsem tam nalítl ve 140. Ty máš tu 750, Radku? Ta 105 je 510 tím. Ty nemáš tu modu, ano? Ne, 105. Aha. Takže máme tu ten mod. To jsem najít a ten... ve workshopu jde i... Nemají. Ne, že ten motor funguje. A co napsat? Motor funguje i v tom, ne? Mučáku. Však o tom se bavíme. Já nevím, proč to nemá. Jsi teďka říkal, že to nemohl najít. Mě to posílal zde. Tam no, stačí napsat... Já mám akorát na Aero 6. 750. Ne, to je na 6. Ti napsat 750 HP do vyhledavače. No. Nebo multiplayer. No. A nebo může na všechny traky, jako to mám já. No. Já, dobrý, tak já zvolním, když to vidím. 300 metrů zase od vás. Počkej, s čím Radku jedeš teď? Dá 105, 510. Jo. Krysáčka. Krysáčka v prdeli. Má tam kluky, no. Tak, chcete se nasmát? No jo, kam ten svět spě? Do jedné velké díry. Co zde nále? Jako břija hraje ETS. Tak mohný, no. Teď se připojil na hru někam. Já jsem to asi viděl. Však je doma, tak... A to, že říkal, že se nemůže hýbat. No to nevím. Vím, že to má nějaký... Taky nehodě. Že, no, že v tom nějakým tom... Jak se tomu říká? Má krunýř na zádech. Něco naštiplýho, prej. Boural mu co? Jo? No. Tady jsem si chtěl, jo? A dobrý? Co? No ta jeho, ta bourala taky, ale tam to odnesli prý jenom plast. To je to všechno, já pro baru vezli gumy. To na té dálnici, jo, jak byla ta hromadná doprava? Ne,
On to vzal někde úplně jinde. Den potom. Jezdil Realkrex v Eurotracka. To už asi klopit. Já nevím, co, to mě, co mě psal, tak že se vůbec nepřipoutal, že jel jenom někdy 10 km. A že mu to někde sjel do Škarpy nebo co, a že odlítl od toho volantu. Auto v pohodě, jo? Zahač. To nevím. Sam. Ten má na kojeru. Jadu, Mišákem s Hrbkem. Co? Má na mě pěkný horko. Doč 152, to už něco říká. No tak, nevím. Jo. Já mám Vánoce, já mám jídlo. Au. Hele. Je něco k jídlu? Nic. Proč jdu hubě? Protože já si jedu. Už jsi někdy viděla, jako, že bych nechal tady dal autopilota? Chce udělat něco k jídlu? Ne, nemůžu zastavit, protože jedeme tři. No tak to máš blbý, jako. To vypadá na hlad. Ne, jsi říkala, že nemám. Já jsem řekla, buď celou nebo čtvrt. A? No, tak vidíš, tak to mi uteklo. Jedním. Ale, obnovu. Já jim mařím. Jarel hraje z Pintery, ty vole, ten to hraje taky, jo, no tak to... Kdo? Jeden starý známý, víš? Aha. Já jsem musel říkat, že až firmní ne. On hraje taky ETSK, ale... Čech Živý má taky. Pro Czech Translogistics snad. No tak kluci, já zase popouštím plně. Nic jsem měl jenom 145. Ty jsi neslyšel, že Radek má jenom 510? A vím, ale zvyknout na to. Ty vyskočíš z hača a zbytek tlačit, ne? Víš? Já jdu 90, nic neříkám. Jo. Pat. Jo. Začínám nový profil, tak tam, jaký mám zakázky? Maximálně 90. Pometovač, ne? Mám vypnutý. Jo. Jo. Takže teď jedu. Má to, nechci být sprostej. Sprostý znak. Maximálně rychlost. Když nechceš být sprostej. No. Já si s prostým obrázkem jedu. Jsi s prostým autem. By to auto měli zakázat na cestách. To potká, a ne, že ten řidič prosťák. Co tu mám hodně blbě nastavit? Takže poslední odezvu mám. Tady budeme sítět, jo? Jo. Já už se přibrzdím, znáte mě, jak já se s tím nejtím. Tak kam jdete, dolů do Vítošky, jo? No, na kraj. A potom Radek, já nevím, ty jo. Palermo má. Palermo. Ne, Parma. No, Parma. To je hned taky na to daleko. Tak čistě teoreticky ještě to můžeme pak změnit nikam jinam, že jo? Parmu máš hned na začátku Vítošky taky. Naštěstí, no. Takže tam s ním dojedem a pak se můžeme někde dát už cuknout. Dobrá. Když já Kuba chodili tam o kamion. A teď jste kde? Až doleva. Vedle Curychu. Jo. Curych. Já jsem vám chtěl říct o tom kamionu, tyjo, co tam stojí, ale zrovna jsem žvejkal sušení.
Ale něco proti směru. Teďka pojede těma serpentínem. No, hej, co ten tady dělá, bacha, ten je tady nějakej... Nějakej onakej. Bude on stojí v tom gateu. Já jsem myslel, že víš, že je nabere. No, já jsem začal troubit. Mhm. Jo, další bacha. Teď papám tu džungu. No, okej, okay, já tady to mám 400 kiláků, tak nějak nespěchej, ať ho nemoc studený. Tady odbočuju, jo? 400 kiláků mám. Náramný. Pavliku? Pavlik tu není? No, není, není, no, není tady. No, jo, tak ty se mnou jenom nemluvíš, jo, fajn, dobře. Ne, já jsem mi to psal, já se musím soustředit, když něco píšu, já se vůbec omluvám, já to jinak, já to nedám. Co vy tam děláte? Radek se tam asi zasekl na té křižovatce, nevěděl kudy, protože já jsem měl jinudy. A teď jsem ho pouštěl. Když nějakou bacha na tebe jde kamion. Jo, vidím, no. Ale to jsou ty serpentinky, jak nás tenkrát dohnali ty Turce. Víš, to si vůbec nepamatuju. Ten konvoj, co jeli Peťa. No, tak tam jsem ani nebyl. Aha. Bacha, už je za tebou. Počkej, já ho se skočím tady ze zhora a vysvětlím mu to. Dobrý, myšak mu ujíždí. Jo, tak tohle bylo těsné. Já budu mít kávičku. To pak budu moci šlápnout. 1570 MSek. 1800, sakra. To cože? No, 16.30 čas u mě. To tě to nekikne? Slabé. To mě to v tuhle chvíli vždycky kiklo. 1200. Ale se tím, že nelaguju, aspoň z mýho pohledu. Už mám 26. Ještě tady všem ty MSka skáčou, no. Já od té doby, jak jsi mi poradil, abych to měl průhledný, tak to ani nevypínám. No. Páč, reporty se takhle posílají hodně rychle, za jízdy hezky. Stíháte, jo? Jo, no, to bylo. Jo, to Koze, tak co? Co? Jak jsi na tom? Co jsi vykoumal? Já nekoumám nic, já jedu. Jo? Kás, asi budeš muset budeš muset asi smáznout Windows. Ne. Bylo na to zapomeň, vole, co jsi? Ty, Fišáku, ke kloď. Tak máme počkat. Já něco vymyslím potom. Dneska se mi nechce přemýšlet. Ale jak jste včera říkali ten opravný fix, nebo co to bylo? Co to lomítko fix, a když máš návěs, tak ti to opraví tahač. A jde to jenom jednou, snad za 500 vteřin. Takže to jako komplet opraví auto i s vlekem? Ne, bez. Mm-mm, jenom tahač.
No počkejte, včera někdo mluvil, že to udělá i komplet to přeci. Tak potom jsem měl lomítko fix trailer. Myslím, že ono. Tě mě to nechce pustit na server. Proč za náma stojí? Počkej, a který lomítko? Jako to děleno, nebo? No. No. Takže lomítko, fix, trailer dohromady, nebo? Já nevím. Fix, trailer mi nejde. To tady píše Unko, neznámý příkaz. No. Proto se jako ptám. Musíš mít zapřežený. Počkej, do chatu, jo? Já to psal do konzole. Ne, do chatu. Musíš mít návěs. Aha, ne, to já jsem v singlu takový. Já to jenom chtěl vyzkoušet, jestli to fachá. Ne, v singlu to nejde, jenom v muťáku. Jo, tak to. No, protože v singlu není chat, jo? Přesně tak. Kuba Rajcho, zdravím tě na streamu. Tak, bomba. 105 lidí přede mnou. Udělej si nějaký nick. My jsme za to zatáčko, jak ti to kiklo. Jo. Mně to MS taky skáče pěkně teď. Ale tak já si jdu jenom rychle pro kafe. Že mě to tady ani nepíše ten ghost mod. Možná až to připojí. To mi to hnedka vykoplo. Už jsem tady. Já se musím restartovat znovu. Tak to? Že mě to hnedka, jak mě to připojilo, tak mě to vykoplo. Já si myslím, že asi mladý něco na notěsu. Kuba Rajchl píše ne. Vaně, podpora na dálku. Vylezu něco, poklidím a přidám se. To je 200 lidí přede mnou. Dobrý, tak mě to koplo teď kontakty. Jo. Hmm.
Mrkal, že mi tady nějak ty MSK skáčou taky. Sedmdesát tři lidí.